Tak jak se tady ten pejsek jmenuje? Maxi. A to je náš novej pes? Jo. Čau, jmenuji se Max, jim jeden rok a prý to se mnou není vůbec jednoduchý. Můj paníček říká, že z těch věcí, co se mu za ten rok vyved, by se dal klidně udělat seriál. No, tak proč ne? To je tak boží tohle studený bílý něco. Normálně pecka. Tak normálně jako jdu si teď jako domů, takhle s natáčením jako z masturbáku, z plesu. A jdu takhle po té chodbě doma už, jo. Takhle si jako jdu. A najednou narazím na regulérní hovno. Maxi? Ano, přeješ si? To hovno si udělal ty? Netuším, o čem je řeč. To jsi byl ty? Nebo jsi to byl ty do ní? Jo, byl to on. No Doníček to asi nebyl. Nebyl to náhodou tady ten profesionál? No tak jsme lidi, ne? Tak takhle přesně ten náš Max Grázel funguje. Hele, nechám ho běhat venku. Ty vole, to je šmejďák. Mobil? Jako vážně? Co mi k tomu řekneš? S tím nemám nic společného. Teď jsem byl venku. Darujeme psa do dobrých rukou. Značka Demolition Dog. A propo, to mi řekni, co ta sousedovic venka. Je pořád volná?